Jo, tak já se představím pro ty, kdo mě ještě neznají, tak já jsem Edova přítelkyně, tak mě poznalo většina lidí, protože jsem tak introvertní člověk, že přijít za někým a představit se mu je jako nadlidský úkol pro mě. Takže já se jmenuji Silva a moje cesta začíná docela později, jak všem ostatním. Já jsem z nevěřící rodiny, nikdy jsme k Bohu neměli nějak jako blízko a ani mě to jako nezajímalo. Bylo to pro mě vždycky něco, co bylo tak jako stranou, ať se o tom lidi se mnou nebaví, prostě jako nepotřebuju to slyšet. A taky jsem k tomu nebyla ani nějak vedená. Spíš to u nás bylo takové, že to jsou jako fanatici a to jsou lidi, co nemají rozum. A tak já jsem nechtěla je tak brát, ale tak bylo to takové, jakože tak jako věří něco, co tady není, tak jakože asi moc inteligentní nejsou. Omlouvám se. A kvůli tomu teda jsem vedla úplně stejný život jako všichni tady ostatní, co nejsou věřící. Okolo 15-16 jsem začala chodit na akce, začala jsem s kámošema pít, u alkoholu to taky neskončilo. A tak nějak, jako i když jsem brala, že mě to jako moc nebaví, mě ten alkohol nikdy nebavil, nikdy jsem ho nebrala do takové míry, že bych se opila, neviděla jsem v tom žádný jako smysl, ale tak všichni to dělali, tak jako proč by ne? Tak Anna, právě jsem chodila na nějaké akce, na jedné takové akci jsem potkala i Edu, pana katolíka. Byla to akce, kde jsme měli nosit náramky, jestli chceme nějaký úlet. Takže taková křesťanská akce. A tam začala moje cesta. Že jsme se s Edou seznámili, ten večer jsme spolu nějak jako prožili. A potom on mě napsal a začali jsme spolu chodit. Tak. A to bylo jako, a my jsme spolu měli jako hezký vztah. Bylo mě 17, mu bylo 16, takže jako dělali jsme všechno, co lidi ve vztahu by normálně dělávali. Chodili jsme dál na akce. No a potom asi okolo roku se to začalo nějak jako zvrhávat a tak nakrátko jsme se prostě rozešli. Ale i tak jsme se každý víkend setkávali. I tak jsem u nich přespávala. A tehdy došel Eda s tím, že jestli nechci s ním chodit do sboru. On jako už dřív řekl, že je jako věřící, ale já, tak jako super, on řekl, že je věřící, ale byl na tom hůřek já. Takže jako nevěděla jsem, jak to jako bere vážně. A když jsme teda byli rozejítí, tak mě teda řekl, že no, tak dal mě také ultimátum, že prostě buď s ním budu chodit do toho sboru, nebo můžu tam sedět půl dne sama u nich doma. A já, že no, super. To se mi jako moc nelíbí, tam sedět sama doma. Tak s nima tam teda půjdu, odtrpím si to tam, půjdu tam třeba jednou, dvakrát a prostě potom se budu jako podíváme, jak to teda tam vypadá a rozhodnu se, jestli tam chci chodit nebo ne. I když já jsem byla jako rozhodlá, že tam chodit nechci. No, takže jsme jednou tak šli hezky do sboru. Edovi se tam líbilo, mně se tam líbilo taky. Tam samozřejmě jako lidi jsou strašně milí. A bylo to něco, co jsem jako nečekala, že budou tak jako na mě milí. Já jsem tam došla v mikině, v riflích. S tím, že se jako nechci s nikým bavit, nenalíčená, prostě jako, že sednu si tady do rožku a prosím, jako nemluvte na mě. Všichni ví, že rožek mě zůstal. Ale to byl tenkrát jiný rožek. Tak a Eda teda postupně začal jako věřit a já jsem byla tak jako
na pomezí v tom, že já s ním chci být, ale on chce někoho věřícího. No tak já jako inteligentní člověk budu předstírat, že jsem věřící. A ono to zase tak těžké není. Tak jsem jako říkala, že jo, čtu si ty knížky, jo, čtu si tu Bibli, jo, jo, vypadá to tam dobře, kážou tam dobře. A myslí jsem si říkala, že no jo, super. Tak mě tam kážou o tom, že má být nějaký druhý příchod, no. Jako zase tak já nejsem moc panda science fiction. No. A asi po, dá se tomu říct, půl roce nebo tak 4 měsících, co jsme chodili do sboru, já jsem si teda řekla, že nebudu ten ignorantský člověk a že teda, když Eda v to věří a já tam chodím, že si o tom teda něco zjistím. Že si zjistím o tom, okolo čeho tady jako je takový ten hype, proč jako všichni na nás jako chtějí chodit do sboru. Já jsem to měla vždycky jenom s tím, že jsem jako v sobotu byla u nich a vždycky buď Teo nebo jejich mamka prostě vlétli do pokoje, jestli jdeme do sboru. Tak já, že tak jo, tak já teda budu taky jako, tak si něco přečtu, tak se něco podívám, jestli je to teda pravda, já jsem gimplák, já chci jako logiku. Tak jsem se na to, a to byl právě ten zlom, který bych chtěla jako doporučit aj všem, co jsou jako tady nevěřící, že jsem se najednou na tu Bibli podívala s otevřenou myslí. S tím, že jsem si řekla, dobře, nebudu to odsuzovat a podívám se na to, jestli to třeba dává smysl. A ne prostě, že tam uvidím něco, co se mně nelíbí a řeknu, to nedává smysl, to je prostě, to jsou fanatici. No a najednou jsem se začala dívat a začala to dávat smysl. Začala jsem studovat Daniele, začala jsem studovat Zjevení a najednou mě došlo, že jak je možné, že ten Daniel, a pro ty, co třeba nevěříte, že nějaký Daniel existoval, no tak prostě nějaký chlápek tam napsal ještě před Kristem, že se to učili i Židé, že mají přijít nějaké království, úplně tam popsal do detailů, které. A ono se to fakt stalo. A já jsem to začala studovat. A říkala jsem si, že aha, tak v tom něco je. Začala jsem se dívat na nějaké videa, třeba proč není možná evoluce a tak, protože říkám znovu gimplák. Jako já jsem potřebovala ty důkazy. A najednou jsem, ale jako nechtěla jsem se dívat jenom na křesťanské videa, protože to je jako, to nedává moc smysl. Když mě tam křesťan bude říkat, že evoluce je, jako není možná, tak mu nebudu věřit, protože jasně, že on v ní nevěří. Ale začala jsem se dívat na nějaké vědecké videa. Začala jsem se dívat na vědecké videa k hodně věcem, které potom mě začaly dávat smysl, že vlastně to, co je v té Biblii, tak i když ji strašně moc lidí odsuzuje, tak je to prostě pravda. A to chce, ať si každý říká, kdo chce, co chce, tak prostě je to pravda. Amen. No a s tím začalo to, že jsem se pomalu teda začala dostávat k té víře, začala jsem si číst nějaké jinší knížky, začala jsem si číst třeba Cestu ke Kristu od Ellen Whiteové, ta se mě moc líbila, nebo od Kornelia Nováka, ty jeho na scéně, ty zkušenosti lidí. A to mě spíš dostalo k té víře, vidět, že ostatní lidi měli taky nějakou zkušenost a dostali se k té víře. A tak to byl nějak ten rok, co jsem se tak pomalu dostávala. Ale s tím samozřejmě přišlo i ten odpor toho okolí. Dostávala jsem, samozřejmě, že jsem věděla, že to jako lidi nepřijmou jen tak, ale možná to bylo až
příliš. Bylo mně jako řečené, že si lidi přejou, abych byla už znovu normální. Nebo že jsem moc jako chytrá na to, abych jako věřila v něco. A to mě bylo jako řečené vždycky do očí, takže jako to bolelo. A právě po tom roku tady toho odporu od lidí a tak jsem se dostala do takového špatného období, se to tak dá říct. A ostatní mě jako pořád třeba říkali, že to je nesmysl, co věřím je nesmysl. A díky tomu já jsem se prostě cítila jako takové zklamání. Díky tomu jsem přestala tak nějak s Bohem komunikovat. Říkala jsem si, a byla jsem jako na něho strašně naštvaná. Byla jsem naštvaná, já jsem viděla, že ostatní rodiny nevěřících lidí je tak jako přijali. A já jsem říkala, no a Bože, a proč jako já mám tady ty problémy? A tak jsem na něj byla naštvaná, odešla jsem od něho a nebyla jsem tak jako naplněná, že bych dále chtěla jít jako do sboru a tak. Sice jsem tam jako chodila, ale spíš to bylo jako, že se snažím znovu najít tu víru, než jako, že tam chodím, protože věřím. Přerostlo to až do takové jako deprese, kdy jsem přestala jíst. Přestala jsem jako úplně komunikovat s okolním světem. Došla jsem vždycky ze školy, lehla jsem si, šla jsem spát. Ráno jsem se probudila, šla jsem do školy, došla jsem ze školy, šla jsem spát. A taky protože jsem nejedla, tak jako energie byla na bodu nuly. A právě tady v tom těžkém období jsem si řekla, dobře, Bože, tak já jako okolo sebe nikoho nemám, tak já aspoň potřebuju tebe. Jestli to teda se mnou myslíš fakt vážně, tak prosím, jako teď je ta možnost. A to bylo asi období v únoru, kdy jsme začínali právě první plánovat ten křest, kdy měl být jako ten první datum, a proto jsem mají právě jako řekla lidem, že to datum nemůžu, protože jsem si právě jako procházela tady tímto. Tak jsem řekla, já to ještě nejsem stavěná, dejte mě tak měsíc, dva. Tak jsem se během těch dvou měsíců zpátky k tomu Bohu vracela a tentokrát fakt jako naplno. Řekla jsem si, musím to brát vážně, musím ti věřit na 100%. A tak jako jsem došla vnitřního pokoje v tomu, že ne všichni mě můžou přijímat, ne všem se bude líbit moje víra, ale mě to nevadí, protože já jsem ten nejšťastnější člověk. My máme zedou krásný vztah, mám okolo sebe lidi, kteří mě podporují a taky dostávám dneska velkou rodinu. Takže děkuju celému sboru. Vždycky se tam na vás těším. A právě jsem v poslední době si znovu otevřela Evangelia. A v Matoušovi 5. kapitole 11. až 12. verš. Blaze vám, když vám budou zlořečit a pronásledovat vás a šířit o vás všelijaké zlé a lživé řeči kvůli mně. Radujte se a jásejte, protože vaše odplata v nebesích je veliká. Tak to totiž pronásledovali proroky, kteří byli před vámi. Takže ne všichni to můžou mít jednoduché. Já jsem to taky jednoduché neměla, ale ne všichni můžeme mít všechno a já jsem ráda za to málo, co mám.